Ahoj děti! Stranu 42 nadepsanou C12 zakončíme pátým cvičením, které vlastně vypadá jako čtvrté cvičení. Já si myslím, že byste ho dokázali samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli se sejdeme. Tak, co jste udělali nejdříve? Přečetli jste zadání. Vybarvy políčko E6, políčko I5, políčko I6, políčko O5, políčko O6 a políčko U6 a vybarvy podle osy. Jak jste mohli postupovat? Takže nejdříve jste našli políčko E6. E6 a mohli jste ho hned vybarvit podle osy, což by bylo E7. Ale mohli jste si nejdříve také najít všechna políčka a vybarvit to podle osy potom najednou. Takže já to udělám to druhé, podle toho druhého postupu. I5, kde pak máme I5, I5, I6, I6, O5, O5, O6, O6 a U6, u6, takový postavený klobouk. No a teďka jdu vybarvovat podle osy. E6 překlopím na E7. I6 na I7, teďka tady I5 na I8. Tady to můžu vzít z druhé strany. O5, to je až sem, to je O8 a O6, O7 a U6 sem. Tak a teď jsem zvědav na řešení. Jo, mám to takhle a mám to stejně. No a co vy? Dostali jste se také k takovémuhle kříži? Perfektní. Už umíte vybarvovat podle osy.